Ještě jednou dobrý den přeji, vítám vás po zápasové tiskové konferenci, po utkání Pardubice Táborsko s výsledkem 0-3. Jako tradičně tady máme oba trenéry, abych je požádal o zhodnocení utkání. Jako první má slovo pan Petr Frňka. Dobrý den, děkuju. Tak my se samozřejmě to utkání hodnotí dobře, protože se vyvážíme tři body a my jsme věděli, že to utkání bude hodně těžký, hodně složitý, že ač Pardubice mají mladej a v úzovkách perspektivní kádr, má hráče, který tu svoji správnou a opravdovou fotbalovou kariéru má ještě jako relativně před sebou, tak že jsou hodně iniciativní, chtiví, jsou velice disciplinovaní s velmi dobrou organizací hry. A když se člověk podíval už před zápasem na tabulku, tak vlastně kromě dvou zápasů, který se nevyvedli a kde dostali tři goly, tak v devíti zápasech dostali goly jenom čtyři, takže jsme věděli, že to bude strašně těžké utkání a nebude jednoduché se prostě prosadit. A v první půli jsme my nebyli dost aktivní a nevyvinuli jsme dostatečnou jakoby, sílu a iniciativu v tom, aby jsme prostě si vytvořili lepší situace nebo hráli lepší fotbal. V tom prvním poločase se ty moje prognozy prostě všechny naplnily a jsem moc rád, že v druhé půli jsme dokázali tu intenzitu té hry zvýšit, že jsme dokázali vystupňovat to tempo a vytvořit si tlak a samozřejmě z toho pak padly nějaký góly, takže já jsem absolutně spokojený. Dobře, děkuju. Nyní požádám Martina Haška o zhodnocení zápasu ze strany domácích. Taky my jsme čekali těžký zápas, protože podle mýho názoru Táborsko v současné době je nejsilnější mužstvo druhé ligy. Chtěli jsme hrát velice krátký a velice aktivní blok a s tím je nepustit do šance, nehrát s nima nějakou otevřenou partii, protože na to prostě, kdybychom poměřili takhle síly, tak na to prostě nemáme. Čili my jsme měli jedinou šanci hrát z toho krátkého bloku na breaky a využít každý příležitosti k rychlému přechodu. To se nám v prvním poločase dařilo směrem dozadu velmi dobře, protože jsme nepustili ničeho, ale směrem dopředu už to bylo horší. V druhém poločase nás, nevím, jestli to bylo, trenér Rostý říkal, že zvýšili tlak a prostě ten první gól to otevřel, to byla situace, kdy náš stoper Bederka ten centrovaný míč měl na noze, nějak mu podjel pod nohou nebo nad nohou, nevím přesně. Z první šance vlastně Táborsko, které, a to jsme ale taky věděli a hráči jsme na to upozorňovali, že je velice efektivní, že prostě když si dopracuje šance, tak dá gól. Konec konců proto taky těch gólů dává tolik. Takže z první šance jsme inkasovali. No a pak přišla standardní situace a my jsme znova, tam náš hráč, nebudu jmenovat, má osobně hráče soupeře a ten mu úplně sám naskakuje na první tyči, dává gól. No je 2-0 a to by samozřejmě zamávalo i s mnohem zkušenějším mužstvem, než jak jsme tady slyšeli, než jsme my, kdy my jsme v druhé lize jednoznačně, máme jednoznačně nejmladší mužstvo. A samozřejmě to má nějaké svoje třeba i pozitiva, ale má to i nějaké slabé stránky a jedna z nich je třeba ta mentální síla toho týmu, který si myslím, že v momentě, kdy dostal druhý gól, takže bylo vidět, že přestal trochu věřit ve vlastní síly a pak si myslím, že to byl důsledek, ten třetí gól byl, že byl důsledek toho jejich rozpoložení našich hráčů. No a od stavu 3-0 si myslím, že Táborsko už polevilo, my jsme prostřídali, ty naši hráči, co přišli, tak tu hru uživili, ale v podstatě už se ten zápas jenom dohrával, protože skóre bylo 3-0, takže nebylo co řešit. My jsme možná bychom si mohli vysloužit, aspoň střelit ten čestný gól, ani to se nám nepovedlo. Nicméně chci říct, že mnohem víc mě mrzela třeba porážka v Ústí, kdy tam ten soupeř je pro nás jednoznačně hratelný. Dneska nás prostě porazilo mužstvo, s kterým můžeme doma, když všechno vyjde, tak můžeme s ním uhrát dobrý výsledek, ale který objektivně je úplně jinde, než jsme my, to tak prostě je. A nám nezbývá, než mu pogratulovat a my musíme hlavně tady porazit soupeře, který jsou nám výkonnostně blíž. To znamená, věřím, že v příštím zápase doma s Třincem, že se nám to povede.